A nyní tu máme tipy pro váš volný čas. Od pátku 21. června je v Muzeu foťství nová výstava Obrazy Zdeňka Píži pod názvem Iluze skutečnosti. 23. června se u nás pojede poslední letošní plochá dráha. Následuje dlouhá přestávka v době rekonstrukce letního stadionu. Závod mistrovství České republiky dvojice začíná v neděli v 15 hodin. Mateřská škola Jeřabinka chystá v pondělí 24. června přednášku pro rodiče na téma Beseda v zahradě od 16 do 18 hodin. Projekt Aktivní senior pokračuje na minigolfovém hřišti ve středu 26. června. Pěvecký soubor First Smile Kopřivnice hledá pěvecko-taneční talenty od 12 do 26 let. Výběrovka se chystá 26. června v kinosále v 16.30. Další komentovaná prohlídka Staré Kopřivnice s Ondřejem Šalkem se chystá na 27. června, tady u Muzea foťství v 16.30. Štremberg zve ctitele díla Zdeňka Buriana na další setkání s názvem Sivý Burka od 28. do 30. června. Lichnovský běh Pepa, tedy pátý ručník běhu jednotlivců, se chystá v Lichnově v sobotu 29. června. Další motostras se chystá v Lubině na parkovišti pod přehradou. Akce začíná 29. června v 11.30. Výjížďka je plánována na 13. hodinu a pak proběhnou další soutěže. Tatrovák Cup, šestý ročník turnaje v Malé Kopané, proběhne v sobotu 29. června ve sportovním areálu u školy Milady Horákové. Pro děti je určena pohádka o pejskovi a kočičce v neděli 30. června v kulturním domě v Malém sále v podání loutkového divadla Rolnička. Když draka bolí hlava. Film a beseda s tvůrci pohádky se chystá v neděli v amfiteátru ve Štramberku. Jediný dochovaný automobil značka Windhoff 1902 na světě bude od pondělí 1. července vystaven v Oldtimer muzeu. Na 1. července se na Hukvalde chystá koncert, festivalový epilog v rámci Mezinárodního hudebního festivalu Leoše Janáčka. Pátý ročník prázdninového projektu pro kopřivnickou mládež Někdo ven začíná 4. července. Warm up se chystá odpoledne v parku.